třetí bobule a kozderka po třetí. Jak bude tentokrát zase lásky plně škodit? No, já myslím, že to nechám, že to nebudu prozrazovat, ale myslím, že je tam určité překvapení. Že to není úplně stejný, jako to bývalo. Takže nejenom u střední postavy, ale i soused se nám posune ve vývoji za těch 12 let? Je to dobře, vždycky je dobře, když má postava nějaký vývoj. Vracel jste se rád ke Gosdyrkovi a vlastně na Moravu a na Pálavu? No samozřejmě. Já jsem si to tam zamiloval za ty roky a říkal jsem, u tohohle to bylo jako když jedete za příbuznýma, který jste dlouho neviděli. A ono to tak jako bylo. Že takový návrat domů? Byl to takový návrat, no. Natáčení probíhalo v létě, dalo by se říct, že to byly i trošičku prázdniny, když pomineme ty klapky a pracovní povinnosti. Určitě. Já se snažím vždycky, když se točí v létě, to se točí většinou, tak se snažím jakoby si držet tu letní náladu prázdninovou a i když je to práce, tak je to práce v hezkém místě, často za hezkýho počasí, poslední roky bylo většinou až moc hezký počasí, no a většinou s příjemnýma lidma, takže jo, vlastně, já beru práci pořád jako zábavu, tuhle tu svoji. Právě léto, když se natáčeli tři bobule, tak panovaly opravdu tropické teploty, jak jste to zvládal? Tak ty tropické teploty už panují poměrně dlouhá léta za sebou, člověk se na to nějak připraví a zrovna bobule se točily v prostředku léta, tak už jsme byli trošku na to zvyklí. Musí s tím člověk počítat, musí dodržovat pitný režim dobře a když to jde, tak být okamžitě ve stínu. Není to jednoduchý, ale paradoxně já se poslední roky otužuju a zjistil jsem, že ta termoregulace je lepší, že se líp snáší i vedro. Takže nejenom zimy, ale potom i teplo. Ano, funguje to. A k bobulím neodmyslitelně patří víno. Co vy a víno? Máte ho rád? Já mám rád víno. Mám rád bílé, suché víno. Takže během natáčení probíhaly pravidelné košty? Během natáčení neprobíhaly košty, během natáčení se pracovalo, točilo, aspoň já o tom nevím. Někteří možná koštovali a po natáčení se samozřejmě ochutnávalo. A kdybyste měl diváky nějak v krátkosti pozvat na tři bobule a na kozderku? Já bych chtěl diváky pozvat na ten film v případě, který si myslím, že každý mi odsouhlasí, když si budou chtít udělat pěkný letní večer se sklenkou dobrého vína, pobavit se, podívat se na krásnou krajinu, tak tři bobule budou ten pravý typ. Tak moc děkujeme a užijte si dnešní premiéru. Děkuju. Všichni doprava. A pomalu přes střed.